žihadlo. Raz, dva, tři, jsme králo, než žihadla skáčem, mnohem líp, než ten zdá se skup, a štit a propočit, jak ale ten tak vyskočil. Takoby, Scoopery, jak se zamotal do mého mechanického žihadla, vždy to ani není past. A proč tu vůbec jsi? Kvůli tomu paprsku, který jsem vyslal ze střechy, to byla jen nešťastná nehoda se sférou přitahovátorem. Naštěstí mířil do nebe, tak jsem nic nezasáhl. Abys rozuměl, zamyslel jsem se a došlo mi, že pravý felikán se pozná podle toho, kolik lidí přitáhne.